Cesta z dalekého východu. Co je to za knížku? To patří princezně Pej. Unesli, císař nás poslal, abychom ji našli. Až na divoký západ. Pojedu s tebou a pomůžu ti zachránit princeznu Pipi. Pej. Bude poriadně bláznivá. Jackie Chan a Owen Wilson. Tady nejsi na východě. Tady tě spíš pověsej, než aby ti vrátili knížku. Vtedy na východě. V piatok o 20:15 na Pluske.